Ahoj. Ahoj, tak je 17:00, tak můžeme jít na to. Ještě tu teda nejsme všichni, ale dáme ještě chviličku. Tak, kolik nás tu je? Je nás tu 39. 37, 30, to je i s námi. Kolik nás má být? 50? Plus minus. Tak dáme ještě akademickou 3-minutovku. Tak, kdo už je přítomen, tak já vás všichni zdravím. Já vás budu provádět dnešním webinářem, v podstatě i všemi dalšími. A chci vám ještě představit kolegu Luboše, který je teda ze Slovenska a bude se věnovat převážně chatu a vašim otázkám a bude na ně odpovídat. To vždycky bude probíhat po blocích nebo na konci, to se ještě uvidí podle vašich dotazů. Jinak, pokud máte nějaký dotaz, tak můžete psát do chatu. Je tam Q&A, což znamená question and answer. A Luboš vám bude se snažit na všecko odpovídat. Ale prosím vás, nepište tam žádné nesmysly, abychom tam zachytili hlavně ty důležité otázky. Tak, zkuste prosím vás napísat něco do chatu, aspoň někdo, jestli se všichni slyšíme. Případně tady je takové tlačítko uprostřed vaší obrazovky, tam můžete ještě se přihlásit nebo nám zamávat, tak případně to můžeme vyzkoušet. Tak, vidět, že to všechno slyšet je super, tak výborně. Takže prosím vás, vy, co už jste přítomní, tak si můžete najít stránku scratch.mit.edu. Já tu obrazovku sdílím, takže to všichni vidíte. Tak se tam zkuste najet, kdo to zkouší s námi. A já už půjdu vysvětlovat, protože nám skoro 3 minutky uběhly. Pokud budete mít v průběhu nějaké dotazy, tím, že Luboš vám může odpovídat a nebude to narušovat průběh mého výkladu, tak se klidně ptejte. Ale zkuste fakt pokládat důležité dotazy, ne to, co měl dneska k obědu. I když to vám možná Luboš taky rád sdělí. Tak, takže tady vidíme, prosím vás, stránku Scratche. Vy si můžete vytvořit účet, což uděláme tady v přihlášení potom, když máte účet, anebo se připojíme ke Scratche. Vám ukážu, jak to vypadá. Tady byste si vytvořili uživatelské heslo a tak dále a tak dále. Ale tam všichni určitě to přečtete, protože si můžete nastavit jazyk, kterému rozumíme. A to se potom dělá tady dole. Tak, já tam budu mít češtinu, protože jsme v Česku. Samozřejmě, kdo z vás umí třeba líp anglicky, tak se tam může nastavit angličtinu. Tady máte velkou paletu jazyků. Takže pak to uvidíte ve stejném rozhraní v češtině, jako mám já. Tak, tady bychom dali přihlášení, pokud máte účet. Já třeba svůj účet mám, takže bych se tam přihlásila, ale v tuto chvíli to dělat nebudu. A klikneme na tlačítko Tvořit. Načítá se nám program. A tady budeme mít úplně prázdné prostředí, protože jsme tam ještě nic nenastavili. Když se podíváme do levé obrazovky, tady do levé strany, tak tady máme nějaké scénáře. Tím vlastně budeme ovládat naši kočičku, kterou tady vidíte po pravé straně. Já naše obličeje ještě posunu níž. Takže tady prosím vás vidíte to, co budeme programovat. Tady potom můžeme mít paletu různých objektů, obrázků a tak podobně. To záleží na vás, co si tam potom naskládáte. Tak, tady máme nějaké možnosti, tomu se říká scénáře. Někdo z vás už možná programuje, takže to jsou takové příkazové řádky, akorát vypadají, jsou jednodušší, nemusíme tam dávat žádné složité postupy, oni už to napsali za nás. Něco samozřejmě měnit můžeme. Máme tu třeba čísla, které můžeme přepisovat. Dále potom, když se pojáme ještě dál za záložku, tady máme scénáře, když si překlikneme, tak to jsou potom kostýmy. My si tam jednak můžeme kostýmy nahrát, což se dělá pomocí tady té kočičí hlavy, tady dole. A pak tady uvidíme různé scénáře. Když si na to takhle budete klikat, tak se vám to bude hýbat. A to vlastně, když potom budeme programovat, tak můžeme tam znázorňovat tímhle způsobem třeba pohyb, v případě teďka kočičky nebo třeba ohýnku, který budeme dneska programovat. A dále tady v další záložce vedle kostýmu máme zvuky. Zvuky zase můžeme nahrávat pomocí tady spodního tlačítka. Tady si můžete vybrat zvuky nebo nahrát zvuky.
Vyber zvuk bychom zmáčkli takhle, tady máme různou paletu zvuků, můžete si to i vyzkoušet, ale to my dělat nebudeme, protože bychom se z toho zbláznili. Prosím vás, komu se to zdá být moc jednoduché, co tady říkám, tak je to z toho důvodu, že většina z vás, respektive asi vaši rodiče, vyplnili, že jste začátečníci. Takže ti z vás, kdo už s tím pracují, tak jenom poslouchejte. Ti z vás, kdo s tím ještě nikdy nepracoval, tak poslouchejte trošku víc. Takže to jsou zvuky. Tady potom vidíme ty kostýmy. Kostýmy můžeme jakýmkoliv způsobem měnit. Tady máte potom paletu barviček, můžete tam psát i různý text. Když si tam napíšete třeba du-du-du, tak se vám to potom zobrazí u ty kočičky. Ale my to tam teď psát nebudeme. Tak, tady můžeme potom měnit výplň kočičky, můžete si tam pomocí tady těch posuvníků nastavit barvičky a když potom si vezmeme paletku, tak ji můžeme třeba vybarvit oči na žluto. Tak, můžeme ty kostýmy různě tady přepisovat, takže kdybyste potom těch kostýmů měli víc a chtěli se v tom vyznat, tak si můžete tady přepsat název toho kostýmu. Tak, a už půjdeme, abychom se trošku rozpohybovali, rozpohybujeme tu kočičku, takže prosím vás, vždycky, abychom ten pohyb rozpohybovali, tak půjdeme do událostí a v událostech si můžeme vybrat po kliknutí na vlaječku. Ty tlačítka potom máme tady, to znamená, že když na to potom budu klikat a budu tam něco mít, tak mi ta kočička po kliknutí právě na tady tu vlaječku bude něco dělat. Zároveň to tady tímhle tlačítkem můžu zastavit. Tak. Snad to bylo srozumitelné. Já když tak zkusím dát nějaký pohyb, aby třeba šla dopředu o 10 kroků. Tak. To znamená, že teďka, když kliknu na vlaječku, tak se mi kočička bude pohybovat. A ona se vážně pohybuje. Jo, takže tady bychom měli pohyb kočičky. Kočičku můžeme libovolně, respektive každý objekt takhle přesouvat po ploše, takže pokud chcete, aby vám kočička třeba chodila tady, tak si ho přesuneme a ona se bude posouvat směrem dopředu. Tak, abychom to nějakým způsobem zaciklili, tak můžeme tam nastavit příkaz opakuj stále. Tak, vložili bychom to takhle dovnitř a ono by se to opakovalo pořád, že bychom nemuseli pořád klikat na tu vlaječku raz, dva, ale můžeme na ňu kliknout jednou a ono tím, že se to zacyklí, tak se ta kočička bude pohybovat. Když to potom chci zastavit, tak to zastavím zde. Dále u kočičky můžeme měnit, velikost. Velikost si můžeme měnit na pravé straně pod kočičkou, máte napsáno velikost. Místo velikosti tam můžeme místo 100 můžeme napsat třeba 50. To znamená, že když to přepíšeme na 50, tak se nám kočička zmenší. Naopak ji můžeme zvětšit, takže tam třeba dáme 150. Tak a kočička bude obrovská. Je lepší pracovat s těmi postavičky trošku, aby byly menší, protože když si to pak rozklikneme, já vám ukážu hrací plochu, na které budeme pracovat, tak bychom to nemohli moc hrát, že by to bylo strašně velké. Tady máte nahoře takové šipečky, kterým vlastně, když něco naprogramuje, tak to uvidíme takové větší hrací ploše, abychom to nemuseli šušnit tady takhle na tom malém prostoru. Tak, zároveň kočičku můžeme pojmenovat, takže jí dáme název třeba kočka. A zároveň můžeme měnit kočičce pozadí, nebo respektive jakýkoliv hrací pozadí. To se potom dělá tady v té části spodní. Tady máte předefinované pozadí, samozřejmě se tam dá i nahrát vlastní, ale my v tuto chvíli budeme pracovat spíše s pozadím, které tam máme nadefinované, protože to je trošku jednodušší tím, že začínáme. Takže my teďka budeme mít kočičku pěkně naprogramovanou, že nám bude chodit takhle v lesíku. Tak, když ho dám zase zpátky, tak mě půjde dopředu. Tak, teď bychom mohli nastavit směr, aby chodila do všech směrů pomocí třeba šipek. Co na to říkáte, to by šlo, že jo? Tak, já to smažu. Prosím vás, když budete chtít něco smazat, pokud používáte myš, tak na to klikneme pravým a dáme smazat. Případně pak se dá využít i funkce kopírovat, ale to, když tak bude využívat později, až tam toho nakopírujeme víc. Takže zkusíme si rozpohybovat kočičku pomocí šipek. Dáme si tam příkaz když tak. A když tak co?
Takže po stisknutí klávesy, a budeme tam chtít dát čípku. To znamená, že po stisknutí klávesy, šipka nahoru, kde ji mám, už jsem tady, tak šipka nahoru. Chci, aby šla v tom směru, šipka nahoru bude směr nahoru, a chci, aby v tom směru šla dopředu o 10 kroků. Může tam být klidně 15. Prosím vás, tady ty čísla můžeme různě přepisovat, takže klidně tam dáme 15 kroků. A nastavíme směr a když chceme, aby šla nahoru, tak půjde tímhle směrem. Tak. A teď, aby se to neopakovalo po kliku jenom jednou, tak použijeme ten příkaz, který už jsme dělali a vyzkoušíme příkaz opakuj stále. Tak. Zkusím si to vyzkoušet, co mi ta kočička teda udělá. Udám trošku sem. Když budu mačkat po kliknutí na šipku, tak mě půjde nahoru. Tak, teďka stejným způsobem bychom nastavili, aby šla kočička doprava, doleva a zacyklíme to zase do opakuj stále. Abych to nemusela pořád dělat dokola, tak si to můžu tady tu označit, tady tu část, a můžu dát kopírovat. Mně se skopíruje celý ten blok a můžu vlastně nastavit, aby šla jenom dolů. Ale pozor, musím zase nastavit směr dolů. Je to logický, jsou to stupně, to znamená, že stupeň nahoru je 0 a pak, když se posuneme o půlku, tak je to 180 stupňů. A obdobným způsobem analogicky bychom mohli nastavit i doprava, takže si to zase skopíruju, nastavím, aby šla vpravo a vpravo je tento směr. Tak. A ještě tam chybí co? Chybí nám tam ještě vlevo. Takže ještě upravíme směr vlevo. A tady bude, prosím vás, minus 90 stupňů. Teď to zacyklím do toho opakuj stále, aby se to neopakovalo jenom jednou. To znamená, že když teďka kliknu, vám to trošku zmenším, ať to vidíte. Všechno v kupě. Tak. Teďka, když to všechno máme takhle a klikneme na vlaječku, tak nám bude kočička chodit pomocí šipek. To bylo jenom takové na úvod jednodušší. Tak, kdo to zkouší, tak si to může vyzkoušet, že nám kočička takhle chodí doprava, doleva, nahoru, dolů. A otáčí se vždycky tělem po tom směru. Já chvíli počkám pro ty, co by si to případně chtěli vyzkoušet. A takhle to zase zastavíte. Kdybychom to chtěli na velké ploše, tak si změčíme pouze šipky a musíme kliknout zase na vlaječku a ta kočička nám bude chodit takhle pořád. Jo? Tak, myslím si, že se můžeme přesunout dále. Já bych se teď podívala, jestli jsou nějaké otázky k tématu. Tak, prosím vás, ale zkuste tady omezit to nadávání. Pokud vás to nezajímá, tak se odhlašte. Jo, prosím vás, my tu nejsme, abychom tady řešili nějaké nadávky. Takže pokud vás Scratch nezajímá, tak bude pro vás lepší, když se odhlásíte. Tak, já se pám, co to ještě je, jestli to je něco zajímavého. Luboši, viděl jsi něco po cestě, co by nám mohlo... Kód je zatiaľ v pohodě, ak má je teda počuť. A teraz sa snažím mutovať chat. Ale zatiaľ to nejde, ale aj to príde. Tak, prosím vás, skúste nespamovať a pokud nemáte žiadne dotazy, tak tam prosím vás nic neposílejte, protože tady ty vaše připomínky nejsou úplně k tématu. A když někdo přijde později, tak když tak potom ke konci třeba můžeme zopakovat, co někdo zameškal, ale když začínáme v 5, tak není úplně v našich silách to opakovat do nekonečna. Zatím jsme si zkusili naprogramovat kočičku, aby nám chodila, když zmáčknete vlaječku, tak vám chodí. Prosím vás, většinu materiálů, které se tady ukážou, tak vám přijdou do mailu, jestli se nepletu, a budete si to moct všechno vyzkoušet. To znamená, že kdo si to neskouší s námi, nebo respektive se mnou, tak potom dostane všecko, všechny materiály k dispozici. Kočku jsem nevytvořila, kočka už tam byla. Můžeš si tam dát jinou postavu, já to hned ukážu, to by bylo v dalším pokračování, ale když vás to zajímá, tak to můžu ukázat.
Tady máte potom hlavičku kočičky dole. Tady. A tady dáte vyber postavu. Můžeme tam nahrávat i postavu svoji, ale zatím pracujeme s tou kočičkou. Já jsem vám jenom chtěla ukázat a namotivovat vás, jak to funguje, aby nám to něco dělalo. Tak, ještě nějaké otázky tam jsou? Tak, prosím vás, opravdu jsme si říkali, že tam neposílejte spoustu nějakých nesmyslných písmenek. Ono to tady ani ty posluchače moc nezajímá, takže vás prosím, abyste toho nechali. Bude to dneska do 6 plus minus, uvidíme, jak to stihneme. A pokud to stihneme dřív, tak skončíme dřív a pak budou třeba půl hodinka, 15 minut na to, abyste se mohli ptat na dotazy, které dávají smysl. Takže půjdeme dál. Já toto smažu. Tak. Kočičku tam necháme i pozadí, nebo ji můžeme vybrat jiný, aby to bylo lépe vidět, tak já třeba zvolím teďka takové jenom modré pozadí. Kočičku, prosím vás, můžeme smazat, to znamená, že tam teďka nemáme postavičku žádnou. Můžeme si nahrát, jak jsem ukazovala, tady si můžeme vybrat postavičku různě, co už tam je nadefinováno. A nebo si můžeme z počítače nahrát postavu vlastní. Prosím vás, musí to mít nějaký formát, nemůžete tam nahrávat zběsilé obrázky, který se vám zrovna naskytnou. Ale já si vyberu už nadefinovanýho smajlíka a my vám zase všechny tady ty materiály, včetně obrázků, poskytneme. Takže nemusíte mít obavu, že byste o něco přišli. A teď přikročíme k programování takového hadíka. Takže, myslím si, že většina z vás už by byla schopná říct, čím bychom začali. Takže jestli někdo ví, jakým tlačítkem teď budeme začínat, tak to zkuste napsat do chatu. To je zrovna čas, když se tam můžete vyjádřit. Já se pojám, co nám tady se odpovídá. Start? No, to úplně ne. Start nám úplně nepomůže. Nějaké lepší nápady? Tak, dobře, když se mnou nebudete komunikovat, nevadí, zkusila jsem to. Tak, jdeme dál. Takže, jak jsem říkala na začátku, můžeme začít pokliknutí na vlaječku, jo? Prosím vás, to nám jakoby dá takový start. Tak, to byla první věc. A my chceme, aby se ten hadík nějakým způsobem hýbal a šel za mnou k myšce. To znamená, že zase dám opakuj stále. Tak v ovládání dáme opakuj stále. Tak a teď chci, aby šel ten smajlík za mnou. Takže nastavíme směr k ukazateli myši. Tak, mě se to tady trošku zaseklo. Já tu mám trošku komplikace, že mi to nejede, tak prosím vydržte. Luboši, když tak to můžeš vyplnit otázkama. Jsou tam nějaké otázky? No, něco jsem odpovedal v chatě. Ano. Tak to mě teda zabavilo. Dobré, potřebuješ s něčím pomoct, že něco... Ne, já si to tady nastavím, akorát se mi to celý zaseklo, takže to asi budu muset vypnout, ale zkusím to rozchodit. Uh-huh. To se mně sem tam stalo. Já bych som teda vyplnil tu pauzu tým. Všetky obrázky vám pošleme. Myslím tých panáčikov, ako sú smajlici, oheň a podobně. V tejto časti by ste mali hlavně dávať pozor a sledovať, čo sa deje na obrazovke. Návody, že ako si to vytvoriť a naprogramovať, vám potom pošleme. To už mám aj pripravené. Tak, já myslím, že už se mi to zase spustilo. Ono to z vaší strany nepošlo vidět, ale mně se to tady celý jaksi zaseklo. Takže chceme, aby k ukazateli myši šel zase dopředu o nějaký počet kroků. To znamená, že si to vložíme zase do toho opakuj stále a můžeme tam dát třeba dopředu o 4 kroky. Můžeme to změnit, aby ten rozptyl byl trošku menší. Tak.
A teď, aby se nám to jakoby nenarazilo, tak chceme, aby to narazilo a zároveň odrazilo. Takže to zkusíme vložit sem a uvidíme, co nám to udělá. A zároveň, aby se nám vytvořil nějaký had, tak se musíme začít klonovat. To znamená, že půjdeme do ovládání a tam najdeme příkaz klonuj sebe. Tak, pojďme se, co to udělá. Takže vidíme, že už to něco dělá, jo? Už nám to takhle pěkně se cyklí. Ale aby se nám to nezamořilo, tak ještě budeme muset nějakým způsobem vyřešit to, aby se třeba vytvořilo pouze pár klonů a ne jich tady nekonečně mnoho. Jo? Takže to budeme muset nějakým způsobem vyřešit. Tak, kdo by měl případně nějaký nápad a pracoval s tím už, tak si zkuste nad tím přemýšlet. A ještě mě to tady dělá jednu takovou neplechu, že se mě to otáčí pořád za tou myší i ve směru. Takže my zkusíme, aby se to otáčelo pouze napravo a nalevo. Aby se nepřetáčela ta hlavička směrem dolů. Takže to bychom mohli udělat v pohybech. No a zase to nejde. Tak, v pohybech. Já to mám zase asi zasekané. Už. Takže natáčení vpravo, vlevo, a aby se to nemuselo opakovat pořád dokola, tak to můžeme vložit sem. To znamená, když to... Prosím vás, každý příkaz, co tam hodíte, tak musíte vždycky zastavit a začít tu šipečku znova, aby se to přetransformovalo na to, co jste tam teďka vložili. Takže teďka už se mě nepřetáčí hlavou dolů, to by mu mohlo být trošku špatně. Takže se nám už otáčí pouze doprava, doleva. Zase to stopnu. Akorát teda, Luboši, já to mám strašně zasekané. Mně to teď vůbec třeba nereagovalo. Tak, už to reaguje. Přes, když tak buďte trpěliví, ono to občas trošku se zaseká, protože nás je asi připojený hodně. To znamená, že si to bude dělat trošku, co chce. Takže když se to prosím vás sekne, tak vždycky buďte trošku trpěliví. Já se snažím, aby to bylo co nejplynulejší, ale bohužel technika je někdy silnější než to, co chceme my. Takže prosím vás, teďka tam budeme muset nějakým způsobem udělat to, aby se nám ty klony ztrácely, aby se nám tam nemnožily pořád dokola, ale nějakým způsobem se rušily. To znamená, když startuje můj klon, to znamená, že se teďka budeme bavit o klonu. Co má ten klon dělat? On má vždycky nějakou chviličku počkat. To znamená, asi si dáme příkaz čekej. To znamená čekej a můžeme tam dát sekundu, 2 sekundy, 3 sekundy, to je čistě na vás. Ale já tam nechám tu sekundu, která už tam nastavená. A potom budeme muset ten klon zrušit. Aby vlastně ty klony tam nebyly do nekonečna, jo? Protože by nám to zamořilo, jak jsem říkala, celou obrazovku. Takže zruš tento klon. Tak. A už ten hadík bude jenom omezený. Prosím vás, kdo by tam chtěl mít nekonečně mnoho, tak může mít klidně nekonečně mnoho těch klonů. To záleží už na vás, jak to chcete mít dlouhý. A teď bychom si ještě mohli vyzkoušet, jakým způsobem pracovat s těmi kostýmy. Takže já vám zase ukážu, jak si tam nějaký kostým nahrát. Takže tady pod tou kočičkou, jak jsme přidávali postavičky, tak teďka přidáváme kostýmy. Takže dáme zase nahraj z počítače, nahrát kostým. A mně se rozklikne tady další možnost. Tak já si dám třeba srdíčkového a dám vybrat. Tak, mám tam dva kostýmy. Jeden kostým, druhý kostým. Nechám si tam ten původní a my si teď zkusíme nastavit, aby se ten kostým třeba při stisku nějaké klávesy měnil. Tak, to znamená, že půjdu do událostí a zkusíme kliknout třeba na mezerník a on se nám ten kostým změní. Takže vy můžete spustit a ty můžete mačka mezerník a bude se vám ten smajlík takhle hezky měnit. A pokud tam dáte další kostým, tak se vám bude měnit i ten další kostým. Tak. A sakra. To se zase zaseklo. Pět. Tak, mně se to tady
Mě to tady furt chce opouštět stránku. Takže nahrát kostým a my si nahráme toho, co pláče. Tak, ještě, ne, směje se, pardon, to je smějící se. Tak, takže tam máme takhle tři kostýmy, já tam nechám ten původní. Teď, když se přesuneme zase do scénáře a dáte vlaječku a budete mačka mezerník, tak se vám tam budou měnit všechny tři. A takhle byste tam mohli mít třeba nekonečně mnoho kostýmů, podle toho, kolik budete mít, já mám takhle tři. A prosím vás, vy když já vám ještě něco ukážu, vy když kliknete tady třeba, přidáte si tam nějakého panáčka z nadefinovaných možností, tak třeba tohle by mohlo mít. A vy když se potom podíváte do jejich kostýmu, tak on už tam má sám o sobě nějaké tři kostýmy. To znamená, že když teďka naprogramujete toho nového panáčka, pozor, vždycky si musíte dávat pozor, kde jste naklikli, jo, abyste programovali to, co opravdu chcete. Tak. A my když teďka budeme mačkat třeba jinou klávesu, dáme tam třeba v událostech po stisku klávesy šipka nahoru, tak, tak se bude měnit další kostým. A to víme, že vlastně budeme ovládat jenom tady toho. A když stiskneme zase vlaječku, tak jo, šipka nahoru, tak se nám bude měnit, vidíte, jak to tam hýbe tou pusinkou. Tak. A vy, když vlastně teďka spustíte, tak vám to bude dělat všecko. Můžete stiskat mezerník a ještě šipku nahoru. Tak. A vy, když teda odstraníte zase tady toho, ať nám tam nezavazí, tak ono je to super, že vám to takhle tvoří i obrazce. Vy, když to zase uděláte delší, že změníme tady to číslo, tam třeba dáme 10, tak se vám ten zvětší a zrychlí, takže pojďte, můžete s tím takhle si kreslit. A můžete tam dát klidně 15, 20, to je asi jedno. Tak 20 tam můžeme zkusit dát. A už bude zapadat mega rychleji a už se nepřikrývá, takže vám už tam skáče, že tam vidíte i oko, to už není úplně ono. Takže záleží, jak s těma číslama pracujete, jo? Tak, teďka bych zase dala prostor otázkám. Tak, Luboši, když tak se na to prosím pojď, já to tady zkusím nějak uzavírat, okay. Aby se mi to nerušilo. Dobre. Ja priebežne v podstate reagujem na chat. Prosím vás, ako máte tej Q&A? Tam dávajte hlavne otázky. Že ak ste niečo nepochopili a niečo také dôležité. Vy keď tam zadávate akože ni, to, ok, et a podobne, na to je chat. Takže do toho Q&A, hlavne ak máte nejakú dôležitú otázku na Scratch, alebo niečo ste nestihli, alebo ohľadom tohoto webinára, že kedy to bude, ako to bude a podobne, na to je to Q&A. No a do chatu sa môžete normálne vyjadriť ako bežnými slovami. Len nič akože agresívne, nič vulgárne a hlúpe. Dobre. Ako sme na tom? No ja úplne neviem. Mne sa to tady celý nejak pozavíralo. Když tak chviličku, ja to skúsim zase otevřít ako nové okno a nazdílet to. Mne sa totiž ten úplne zavřel. Mne to tady proste celý spadlo. Dobre, počkáme. Ja za ten čas... Já tady totiž nemám, ty teď vidíš pořád moji obrazovku, nebo ne? Keď rozpráváš, vidím tvou tvár. Ano, právě. Je totiž spadl celý tady ten šerovací okno a všechno se mi zavřelo. Takže prosím chvilku strpení. Já se budu... Mě to tady nejde spustit. Ja to tady nemám. Tak, za ten čas vám zobrazím stránku Code Jungle. Na tejto stránke ste sa pripájali do tohoto webinára. Či už vy, alebo vaši rodičia. Mali by ste mať learntocode.cz Code Jungle. Vidíte tu, kedy je ďalší webinár, ako... Máme tu zoznam levelov, alebo teda hier,
ktoré sa budeme učiť programovať. Počas webinára by ste mali hlavne dávať pozor, čo sa tam deje, a aby ste to potom vedeli aj sami doma naprogramovať. Viete si pozrieť, čo robíme teraz? Sme na úvodných programoch. A čo budeme robiť v budúcnosti? Zároveň pre level 1 si viete pozrieť videjka ako náhľady, že o čom to asi je. Ja spustím prvé video. Play. Úvodné programy. Môžete si všimnúť, máme tu tohoto hadika. Ten sme si ukázali. Toto sú ďalšie nejaké jednoduché programy, ktoré si dajme tomu ukážeme, a samozrejme môže byť ich oveľa, oveľa viac. Záleží, že ktoré si vyberieme. Toto sú iba také, že aby ste sa pozreli. Napríklad toto sa dá v Scratchi vytvoriť. Potom máme v pláne napríklad, toto je hra Jurské fosílie. Ja to na chvíľku ukážem. A napríklad aj toto potom plánujeme programovať. Takže máte sa na čo tešiť. Veľmi dôležité upozornenie. Neviem, či už to máme aj na tejto českej doméne pripravené, ale obrázky ako tých smajlíkov, ohníkov, dinosaurov, prípadne návody, ako to naprogramovať, si môžete pozrieť tu, kde mám teraz myš. Dobre. Teraz vidíte zatiaľ prázdny dokument pre váš webinár, pre vašu krajinu. Sem po tejto prvej hodine pribudne potom priečinok prvá hodina, kde toto sme pracovali. Stačí potom v priebehu dneška. Uvidíme, ako sa ďaleko dostaneme, čo spravíme, no a potom to sem nahráme. Keďže zatiaľ sme ešte ako v priebehu tej prvej hodiny, zatiaľ tam teda nič nie je. Zároveň dolu by mali byť úplne na konci, by mali byť aktuálne dátumy, kedy máme webinár. Do webináru ste sa prihlásili a zároveň by sme ho mali streamovať na YouTube. Máte tu nejaké základné informácie, tuto potom budú tie videozáznamy a samozrejme tie materiály. Čo by sme ešte mohli povedať? Ja som nestiel som sa načiatku predstaviť, takže ja som Luboš, ahoj. A dobre, ja sa spýtam, Nikola, ako sme na tom? Myslím, že už môžem. Dobre, tak ty to skúsim. Ja doufám, že už by to mělo jít, akorát mě to tady prostě celý popadalo, takže doufám, že už budeme lepší. Stáva sa, bežíme naživo, to zaťažuje to počítač, takže ja sa stopnem. A prosím vás, někdo se ptal, jak si předěla jazyk do češtiny, tak to najdete potom, když jste na té stránce úplně dole. Sjedete prstíkem a... Dobre, zatiaľ máme iba tvoju tvár, skús dať... Už by to mělo být zase OK. Super, vidíme. Tak, takže prosím vás, vy, co jste se ptali na angličtinu, tak to jsme si říkali na začátku, takže vidíte na té stránce a jste ještě bez přihlášení a nevíte anglicky, tak můžete tady si navolit češtinu. To znamená, že tady kliknu na češtinu a mám tam češtinu. Pokud chcete jiný jazyk, tak si můžete navolit, co je vám libo. Tak, prosím vás, budeme pokračovat. Teď si zkusíme práci s ohníčky. Takže zase si dáme tvořit. Možná. Tak, už jsme zase zpět. Já doufám, že se mi to teďka nezaseká. Takže si tam, prosím vás, napřed nahráme postavičku. A ta postavička tentokrát bude vypadat jako ohníček. Mám těch ohníčků tady několik. Prosím vás, to jsou připravené už dopředu obrázky, takže tady si navolím třeba ohníček A1. Dám vybrat a mám tam ohníček A1. S tím ohníčkem zase můžu hýbat, akorát ohníček nemá žádné kostýmy, takže mu pak můžeme ještě nějaké kostýmy přidělit. Tak a prosím vás, teďka budeme chtít, aby se nám zase klonoval na náhodné pozici třeba a měnil zároveň svůj kostým, takže si tam zároveň už můžeme ty kostýmy nahrát.
Takže já si tam nahraju rovnou kostýmy pro skupinu A. Tak, takže tady budu mít ohničky. Ne, nebudeme mít ohničky. To budeme muset nějak zlepšit, protože mě je to fakt jako úplně... Nevím, jestli to je počtem přihlášených studentů. Takže nahraju si tam třeba od skupiny A všechny čtyři kostýmy rovnou, protože s nimi pak budu pracovat. Tak, takže tam mám všechny čtyři ohničky. Vrátíme se zpátky do scénářů. Přesně ty ohničky potom, když se na ně podíváte, vy pak budete mít v příloze, tak každý ten ohniček je trošičku jiný, jo? Takže zase půjdeme do události a abychom tu hru spustili, tak vždycky budeme klikat na vlaječku, teda respektive skoro vždycky. Tak, zase to zaciklíme, aby se nám ty ohničky klonovaly pořád dokola a on se naklonuje a pak nějakou dobu počká. To znamená, klonuj sebe a počkej. A tentokrát nebudeme čekat jednu sekundu, protože nás to nezdá, ale to je docela dlouhá doba. Takže přepíšeme číslo na 0,3. Prosím vás, když přepisujete čísla a chcete desetinnou čárku, tak tam nepíšete desetinnou čárku, ale desetinnou takzvaně tečku. Nebere to čárky, to znamená, že si na to dávejte pozor, musíte tam vždycky napsat tečku. Tak, výborně, co nám to udělá? Zatím nic. Protože je to pořád na místě, ono se to nehýbe. To znamená, že když si to představíte, tak ono se vám to klonuje pořád na sebe. A právě my potřebujeme teďka něco udělat s tím, aby se to klonovalo na náhodnou pozici. Takže zase budeme pracovat, když startuje můj klon, to znamená, že budeme pracovat s těmi klony, tak má skočit na náhodnou pozici. Takže skoč na náhodnou pozici, kdybych to tak viděla. Tak, skoč na náhodnou pozici. To znamená, co nám to teď udělá? Začne se nám to množit ohníčky, ta hrací plocha. Jo? Takže to je jedna z možností, co vidíte, že když použijeme náhodnou pozici a klikneme na vlaječku, tak se nám to začne úplně všude množit. Tak. No, co bychom tam mohli dát dál? Že když vidíte všechny ty ohníčky, tak můžeme ten originál, protože ten se nějak nehýbe, můžeme ho schovat. To znamená, že tady tenhle po kliknutí zmizí a začnou se tam objevovat pouze ti kloni a ty klony naopak zviditelníme. Takže dáme vzhled a ten hlavní, ten, co se nám množí, tak ten se nám skryje. Jo? Takže aby se nám neskrýval pořád dokola, protože není potřeba, aby se skrýval, pak skrýval a skrýval, tak ho skryjeme a tečka. A zároveň chceme, aby se klon ukázal. Tak, co to způsobí? Tohle zmizí, ale kloni se ukážou. Vidíte? Zmizí a už tam není. Na začátku tam nemáme nic. Kdybychom to zase dali zpátky, tak uvidíme, když to smažu, tak vidíte, že tam zase je. Tak, to jsme chtěli dokázat tím, že se nám bude takhle klonovat. A teďka uděláme trošku jiným způsobem, než stiskem na mezerník, aby se nám měnil kostým. Takže zkusíme pracovat náhodou teďka i s operátory. Takže dáme opakuj. A opakuj třeba 10krát. Prosím vás, buď je to opakuj stále, anebo opakuj nějaký počet. A my dáme opakuj, aby to číslo bylo náhodné a my s ním nemohli ovlivňovat. Takže dáme náhodné číslo. Já to tady trošku způsobím, abyste to viděli celé. Náhodné číslo. A to číslo třeba dáme od 10, to znamená, že bude náhodný počet. Od čísla 10 do čísla 50. Tak. Teďka v tomhle opakování se nám bude měnit kostým. Takže v tom čase tam dáme náhodný kostým. A má zase čekat. Čekej. Aby ten kostým se neměnil všechno najednou, takže tam počká a dáme mu třeba čas 0,1 sekundy. Pozor, zase upozorňuji, musíte psát vždycky tečkou. A až se tenhle kostým změní, tak ten klon zrušíme. Takže to už jsme si říkali, zruš tento klon. Takže se podívejte, co tam všechno mám. Už tam těch příkazů mám víc. Já to nechci úplně dávat vedle sebe, abyste to viděli. Jak když to zmenším, tak to bude vidět podstatně hůř.
Takže se nám to tady opakuje, prosím vás, tady jsme si ukázali novou funkci. Vy místo toho čísla tam můžete takhle vložit operátor. Je to zase v zelené sekci. Máme tady třeba operátor menší, větší. Tady máme třeba menší něco je, menší než. Můžete tam být zase třeba život, body, cokoliv. Když pak budeme pracovat časem s bodama. Tak, a co nám to teď udělá? Vidíte, jak se to tam množí, hýbe a zároveň mizí? Super. Ještě tomu dáme nějaké lepší pozadí, abychom byli jakože v lese. Tak si změníme třeba tady na tohle pozadí, to je takové pěkné. A teďka, prosím vás, když tam to pozadí dala později, tak už to tam nepůjde vidět. Takže já to pozadí zase asi radši smažu, co říkáš, Luboši. Já jsem na to zapomněla to tam vložit hned. Dobré, ještě raz otázku. Když jsem tam to pozadí dala později. To nevadí. Tak to tam teď nebude ale vidět. Zkus to zapnout. Pozadí by malo být v pozadí. Jo, aha, ono to nešlo, ono se to zaseklo. Já jsem si právě říkala, že to takhle standardně nefunguje. Potom můžeš podat u děcka. Všimněte si, že nevidíte teraz žádné příkazy, keď jste na pozadí. Musíte mať otvorenú postavičku a vidíte príkazy, ktoré má postavička. A potom ešte často padá otázka na zmenu jazyka. Jo, to už sme si říkali, ono zároveň, když ste v tom Scratchi a ste tam už najetí, tak tady máte potom češtinu. Tady môžete pod tady tou planetkou, zeměkoulí, není planetka úplne zeměkoule, tady môžete dát češtinu. To je jedna z možností, anebo potom na hlavní ploše, že vidíte úplně dole je taková roletka, kde si rozrolujete jazyk. Takže prosím vás, pozadí tam můžete vkládat později, akorát mě se to nějak zaseklo, takže mě to nešlo vidět. Já jsem se právě lekla, že tam je nějaká nová vychytávka. Dobře, a často je otázka, že ako se robí pohyb? Jaký pohyb je přesně myšlen? Víš čo? Daj tam prázdnou postavičku a iba klikaj na pri novom. Aby se hýbala, jo? Mm-hmm. Já teda ještě ukážu, abychom ty ohničky mohli lovit. Já to teďka nechci zastavit pro ty, co třeba tady ty věci ze začátku chytili. Prosím vás, já vám ještě ukážu teďka pro ty, co vnímají a jsou od začátku s námi. Tak si ještě nastavíme tak, abyste mohli ty ohničky, nebo víš co, já to ukážu potom. Já si teda rozjedu nový Scratch. Bude to vidět? Je to vidět ta stránka, nebo mám dát jakoby... Máme tvou stránku. Tak to, keď to zmení, keď dáš plusko, tak vidíme nový web. Tak já to smažu a ukážu ten pohyb. Ale teda ty mi daj novou postavičku. OK. Třeba tohle. Nebo asi něco, co bude lepší, že? Tak dáme si medvědia. Tam medvědíka. Mm-hmm. Tak medvědík bude chodit. Dobré. Takže prosím vás, jak udělat to, aby nám ten medvěd chodil? Já ho trošku zmenším, aby to bylo lépe vidět, on je docela velký. Prosím vás, každá ta postavička má jinou velikost, to znamená, že vždycky s tou velikostí musíte, jako tu počáteční, musíte s tím trošku umět pracovat, abyste to měli opticky hezký, to znamená, že když dáte 50 velikost něčemu, tak to nebude stejný, jako když dáte třeba tomu medvědovi, protože už ze základu byl strašně velký. Takže prosím vás, zase, jak se rozpohybuje něco? To znamená, že dejte vždycky pokliknutí na vlaječku, abyste, když na to kliknete, s tím mohli hrát. Jo? Teďka já tam pokliknutí budu mít teda i ohýnky, ale to nevadí. Tak, teďka jak to rozpohybovat? Tady máte takovou záložku pohyb a když kliknete na pohyb a dáte dopředu a budete pořád mačkat, tak se vám ten medvěd takhle v ohnivém poli pohybuje. Jo? Tak, to je jedna z věcí. A potom, když nechcete mačka na tu vlaječku pořád dokola, tak to můžeme zaciklit do opakuj stále. To znamená, že když to takhle zaciklím do opakuj stále, on to ještě zvětším, ať to vidíte, tak se vám takhle bude pohybovat, aniž bych na to musela zběsile klikat. Ale musím ho zase vrátit. To znamená, že my jsme si na začátku ukazovali, já to teda můžu ještě ukázat, jak to rozpohybovat třeba toho panáčka pomocí šipek. Zkusíme teda toho medvěda v tuto chvíli. My jsme si ukazovali na začátku kočičku, takže ti, co dávali pozor, už jsou v pohodě a já to ukážu teda ještě třeba pro šipku nahoru. Můžeme zvolit například příkaz když tak. A když tak co? Chceme, aby když klávesa a šipka nahoru byla stisknuta, tak se budeme pohybovat. Tak se budeme pohybovat ve směru. To znamená, že chceme, aby v tom směru šel dopředu a zároveň tam chceme nastavit směr nahoru.
Takže teďka, když budu mačkat šipku nahoru po kliknutí na vlaječku, tak už se nehýbe sám pomocí jenom vlaječky, ale musí mačkat šipku nahoru. A ještě to musím zaciklit, aby se to nedělo jenom jednou a musím tam dát zase to opakuj stále. Ale musíte to vložit dovnitř. To znamená, že takhle si to vložím, aby se to dělo pořád dokola. Takže zmáčknu zase stop. Prosím vás, aby se vám to uložilo, tak je dobrý zase zmáčknu tady to kolečko, jako červené, jako stop a dáte play. Tak. A takhle se budeme pohybovat nahoru. A stejným způsobem analogicky byste si nastavili i šipku dolů. To znamená, kopírovat to můžeme a dáme tam ještě šipku dolů. Tak, ale pozor, musíme změnit i směr, takže bychom to takhle otočili. Tak, teď to zastavím a zmáčknu play a koukněte. Medvěd nahoru, dolů a zas nahoru. Fajn? Tak, asi jsme zodpověděli pohyb. Jsou tam ještě nějaké otázky, Luboši? Je najdôležitejšie, počkaj, ja som niečo odpovedal na Q&A. Pozadie. Ako meniť pozadie? Tak, pozadí, prosím vás, tady dole, jak sme měnili postavičku, tak máme pozadí. Takže tady si můžete jednak nahrát svoje pozadí, tak můžeme nahrávat svoji postavičku, jako jsme nahráli ohýnek, tak můžete nahrávat své pozadí. A to pozadí dáte nahrát tady, ale případně můžete vybrat pozadí. A vybrané pozadí je tady z předefinovaných možností. A máme tu několik záložek, to znamená, že třeba pokud vás zajímá hudební scéna, tak tady je hudební, tady jsou sporty. To znamená, že záleží na tom, jakou zrovna hru programujete. Pokud budete programovat vesmírnou nějakou invazi, tak byste potom mačkali tady vesmír. A vám se zobrazí jenom možnosti s vesmírnou tematikou. Je to takhle asi OK? Já si myslím, že ano. Tak a teď si ukážeme takové kouzlo. Já to trošku vezmu rychleji. Já budu jenom říkat, co ty příkazy jakoby mají dělat. Tak. Já si prosím vás dám, abych to nemusela všechno mazat, tak si tady dám soubor nový. OK. Vy potom, když budete přihlášení, prosím vás, tak si ten soubor můžete uložit do svých věcí a pak v té věci můžete zároveň dál pracovat. Akorát my teď nejsme přihlášení, když tak, kdo chce příště pracovat s náma, tak si vytvořte klidně účet, abyste se k tomu mohli vracet a případně si můžete nahrát do svého počítače a pak to z něho zase otevřít. Akorát se vám to nahraje s příponou SB3, myslím, což jenom tak neotevřete, musíte to zase dát na číse svého počítače, takhle byste na to klikli a vybrali ten soubor. A on se vám otevře. To znamená, že pokud jste si naprogramovali ohničky s námi a nechcete o ně přijít, tak si dejte na číst do svého počítače. A tam se vám to načte a když to pak zase budete chtít otevřít, tak na to prostě jenom kliknete. Tak. Takže teďka začneme zase nový. Někdo to možná dělá s náma, když se na to ptá, tak já to budu takhle víc opakovat. Takže soubor a nový. Ono se nám rozklikne zase prostředí a zase tady mám tu kočičku, jak se někdo ptal, kde jsem k ní přišla. Tak, takže tu zase smažu a nahrajeme si tam opět ohníček. My teď budeme dělat takové ohňové kouzlo, takže si nahráme třeba v tuto chvíli ohníček B vybrat. Takhle jsme si vybrali ohníček B. A zároveň tam, prosím vás, nahráme ještě další kostýmy a zvolím sadu B. To znamená, že si nahraju ještě sadu B celou a vyberu si tady. Pokud umíte už pracovat s počítačem, tak víte, že můžete nahrát víc obrázků najednou. Předtím jsme si to ukazovali po jednom, ale vy můžete jich nahrát naraz. Ctrl V, možná kdo má třeba jiný počítač, tak command, záleží, co máte za ty počítače. Jo? Tak, zase si tam zvolíme nějaké pozadí, můžeme si zvolit nějaké pozadí, co je třeba tmavší, tak se tady podíváme, zvolíme si třeba tady takové hvězdné pozadí s ohýnkama. Super. Teďka prosím vás změníme velikost ohýnku, aby tam nebyl tak obrovský, tak mu dáme třeba velikost 50. Se to zmenší o půlku. Prosím vás, a teďka to kouzlo se bude odehrávat ve středu
té naší hrací plochy. To znamená, že chceme, aby se to přemístilo na střed po kliknutí. Jo? Takže jak to uděláme? My můžeme pracovat s takzvanými souřadnicemi, možná už někdo zná XY. To znamená, že když chceme, aby ta hra začala, tak dáme zase pokliknutí a on pokliknutí, ten ohýnek má skočit na souřadnice XY a ono se to všechno odehrává, představte si tady takovou souřadnici a nulový bod je zde, to znamená náš střed. Nechtěla jsem na náhodnou pozici, chtěla jsem na XY. Tak a když chceme, aby začal ze středu, tak tam musíme dát pro XY 0, 0. To znamená, co se teďka stane? Aha, mačknu vaječku a on skočí na střed. To je vše, co jsme chtěli. Jo? Teďka zase si tam nastavíme nějaké klonování a dáme tomu nějaký systém, aby se nám vytvořil obrazec. To znamená, že zase dáme opakuj stále, a zároveň v nějakém směru tam má, že se budeme takhle otáčet, se to bude opakovat ještě 8krát. To znamená, že teďka máme takový jako opakuj stále a v tom ještě opakuj 8krát. Ale můžete stát třeba 10krát, my to pak budeme měnit a uvidíte se to, co bude dělat. A on se má naklonovat 8krát a má se to zároveň opakovat pořád dokola. Takže tam musíme teďka vložit klonuj sebe. Klonuj sebe. A v tomhle klonování se má zároveň otáčet. Jo? A má se otáčet vpravo. To znamená, tady tímhle směrem se budeme otáčet o nějaké stupně. A budeme se otáčet o 225. Pak si ukážeme, co to ještě umí, když to číslo budeme měnit. Tak, kdo to zkouší, tak se pojďme, co nám to udělá. Vidíte, všechno se nám to namnožilo takhle pěkně na sebe a ještě k tomu to nám to tam krásně rotuje. Takže v podstatě nám vznikla ohňová koule a to je kouzlo číslo jedna, aniž bych to úplně chtěla. Takže máme ohňovou kouli, prosím vás, to už se možná některým z vás bude líbit. Takže já za chvíli počkám, zase se mi to totiž zaseklo, tak musíme počkat chvíli. A koule se přestala rotovat? Ono napríklad, ja môžem tuto upozorniť, deti, keď pracujete s klonmi, treba dávať pozor, pretože keď sa ich vytvorí strašne veľa, začne vám to aj takto mrznúť. Za chvíľku si ukážeme, ako zabezpečiť, aby klony postupne za sebou upratovali príkazom zruš tento klon a potom vám to nebude sekat. Nebude se nám to sekat, ano. Takže prosím vás, teď si ukážeme, aby se nám to nesekalo. Možná to bylo tím, že jsem se klonovala moc krát, možná to bylo tím, že nás je tu moc, to je otázka. Tak teďka prosím vás, zabezpečíme to, aby se nám to právě nestávalo, že nám to všechno zamrzne. Takže prosím vás, zabezpečíme teď ty klony, to znamená, že když startuje můj klon a dáme, že se to má opakovat jenom 80krát a potom se ten klon zruší. To znamená, opakuj a teď tam dám 80. A zároveň se posunu trošičku, aby se mi to nemnožilo na jedno místo, tak se posunu kousek dopředu a dám tam 2. O 2 kroky. Tak. A zároveň se tento klon má zrušit. Takže zruš tento klon. Tak, co se mi v tom změnilo? Jo? Koukněte, co už to dělá. On vlastně se rozmnoží do nějaké vzdálenosti a pak to skončí. A začne mizet. Jo? Dívejte, on se namnoží. To jsme vlastně chtěli, aby se namnožil. A pak od jisté doby on začne se zmenšovat. To znamená, že se nám tam objeví 80 ohýnků a pak každý další nám bude mizet. Tady to vidíte vždycky u konce, že on už dál nejde. On se zastaví a už dál nejde. Tak, a ještě tady přidáme, že má chvíli počkat a uvidíme, co se nám s tím stane. Takže vezmu si příkaz čekej, tady v tomhle, jak jsme to měli opakuj stále, on má chvíli čekat, takže se podívejte, co se mi s tím stane. Takhle se mi to orotuje, čeká
a hýbe se. Teďka si tady zkusím třeba změnit ty stupně, dáme tam třeba 180 a pojďme se, co to udělá. On se začne takhle klonovat trošku jiným směrem. Máme to teď v diagonále, protože je to 180 stupňů. Tak, kolik bychom tam mohli dát ještě? 200? Tak, fajn. Já za chvíli počkám pro ty, co to s námi dělají. Tak, teď to zkusím ještě pomocí toho, že když skočí na pozici, tak se mi ta velikost zmenší. To znamená, že tam můžeme ještě nastavit při kliknutí se nám zmenší velikost nebo naopak zvětší. To znamená, že půjdeme do vzhledu a nastavíme velikost. To znamená, že můžete tu velikost zvětšovat nebo zmenšovat o nějaká procenta. Tak si tam třeba dáme, že to zmenšíme na 70%. A co nám to teď udělá? Změní se to. Jo, zvětšilo se to. Akorát jsem chtěla, aby se to zmenšilo na 70% a my jsme tam měli předtím 50. Takže prosím vás, už vím proč. Protože když bychom tu původně měli 100, tak to vychází z těch procent a když potom kliknu, tak se mi to zmenší na 70. To znamená, že tady můžu dát třeba 50 a budu mít zase těch 50%, který jsem chtěla. A nebo si to můžete upravovat tady pomocí tady toho operátoru velikosti. Ale pokud chcete, aby vám to fungovalo, takže začnete na nějaké velikosti a pak kliknete, tak to můžete udělat i tímto příkazem. Tak, my už bychom měli pomalu končit, že? Takže já prosím vás ještě nastavím, aby se nám ukazoval a měnil kostým, jo? Takže prosím vás, zkusíme si ještě nastavit, já to tady chvíli vrátím. Skús zmenšiť si zobrazenie v právo hore, aby videli väčšiu časť kódu. Tá tretia ikonka. V právo, ktorá máš zobrazenia celú obrazovku. Tohle. Áno, tak tú prvú z tých troch. Uh-huh. A kľudne im to teraz môžeš oddialiť, pretože my to vidíme to dobre. Jo. Kľudne si urob miesto, kľudne si to oddial. Odzumuj. Tak. Lupu. Jo, dobré, jakože můžu to zmenšit, vidíte to dobře? Ano, vidíme to dobře, ještě můžeš klidně. OK, protože já jsem zvyklá, že to většinou není právě moc dobře vidět, tak to ještě zvětšuju vždycky. Stále je to dobré, případně ještě jedenkrát plusko. Uh-huh. Ak to chceš mať velké. No a teraz je to super. A máme aj priestor. Krásný. Já jsem právě myslela, že to nevidíte, protože tím, že nemám druhou obrazovku, tak se nemůžu pozrieť. Tak prosím vás, zkusíme ještě, aby se nám měnily kostýmy. A zase toho hlavního, který se nám klonuje, musíme ukryt, jo? Aby nám tam nezavazel, on se tam tak jako pohybuje. Takže ho prosím vás zase ukryjeme. To už jsme si říkali proč. A zase nemusíme to cyklit, to znamená, že dáme skrý se takhle na začátek. Takže on nám tam nebude zavazet, jo? Ale musíme zároveň dát, aby se nám ti kloni ukázali. Takže teďka půjdeme dál. A dáme, zase budeme řešit ty klony, jo? Prosím vás, on se nám teďka ztratil a my potřebujeme, aby se ukázal. To znamená, když startuje můj klon, tak chceme, aby se ukázal. To znamená, že ti kloni se ukážou. Tak. Jo, takže se nám takhle bude tvořit krásná vrtulka, která se postupně rozpíná. Jsou nějaké dotazy k tomu, co se tady děje? Žádné dotazy teraz nesú. OK, výborně. Tak já půjdu dál, jo? Takže ještě nastavíme, aby se nám měnil ten kostým, jo? Prosím vás, my už jsme si tam ty kostýmy nahráli, to znamená, že ty kostýmy už máme tady, takže my teďka s nimi budeme jenom pracovat. Takže teďka chceme, aby se ukázali a zároveň měnili kostým. To znamená, a chceme, aby se to dělo zase pořád dokola, jo? To je důležitá funkce, to opakuj stále, to už jste si všimli, že to používáme často, protože když to tam nedáme, tak se nám to vlastně po kliknutí stane jenom jednou. A my chceme, aby se to stalo pořád. Takže dáme další kostým, aby se to pořád opakovalo a vždycky má počkat. A zase počkat třeba žádná celá jedna,
desetina sekundy. Tak, 0,1, výborně. Vidíte, jak to tam plápolá? Tak, to bychom nazvali kouzlem. Pak, když tady budeme pracovat tady s tímhle, tak tam můžeme třeba vždycky změnit na 250, co nám to udělá. A bude se to takhle postupně pohybovat. Tak, doufám, že se vám to líbilo. Já myslím, že můžeme přeskočit k otázkám. Dobre, já mám ještě také malé vylepšenie. A zkus tam z kategorie pohyb. Mm-hmm. A na konci sa nachádza príkaz nastav otáčení levo prevo. Mm-hmm. Daj to na začiatok a skús. Sem? Áno. O, krásne. Tak už to máme, jenom že sa nám to nebude otáčet. Mne sa líbilo spíš, jak sa to otáčilo akože po ose, ale máme tady vylepšení, koukněte, jo? Když tady změníme, že se to nebude otáčet po celé ose, jakože o 360 stupňů, ta ohníček, tak se nám bude otáčet vlevo vpravo. A to jsme už dělali i při tom hadíkovi. Takže teďka zkusím měnit tady, jak se to bude měnit v čase. Tak dám tam třeba 180. A co to bude dělat? Tak bude se to měnit na lajně, jo? Protože to je 180 stupňů. Tak, zkusím tam dát třeba 90, prosím. Že mě například, keď si to mala předtím, že se to tak otáčelo, alebo keď to strieľalo dookola, tiež sa mi vtedy páčilo viac ten efekt, keď to bolo dookola. Mm. Ja len tuto, že keby náhodou detská myšli postavičky hlavou, tak aby vedeli prečo. Na to je to nastav otáčení. Dobre. Jo, prosím vás, tady s tým príkazem už sme pracovali, to bolo, jak nám ten hadík šel pořád za myšku a otáčel se a bylo mu špatně, že byl vzhůru nohama, tak jsme si právě nastavili, že aby se otáčeno vpravo vlevo, tak teďka vlastně Luboš nám řekl, že kdo by nechtěl, aby se rotoval takhle kolem osy, tak se bude rotovat vlevo vpravo tady tím příkazem. A prostě vás zase stačí, když to tam dáte jednou, protože není nutné to opakovat pořád dokola. Když to zase odstraníte, pokud to chcete odstranit, tak si to takhle odeberete a zase to máte v původním stavu. Jo? Ja mám otázku, ty si vieš pustiť tie Q&A, tie aktuálne? Áno, měla bych. Alebo iba, neviem, že či vidíš aj tie, čo sa pýtajú, alebo či vidíš a iba tie, na ktoré sme odpovedali. Měla bych vidieť všechno. Jo, měla bych to vidieť, takže to môžeme nejak probrať. Ja neviem teda, co ste stihli, tady byl nejaký ahoj. Ísť na koniec a či tam vidíš otázku a doplnil. Záznam bude, webinář na YouTube bude, mám program v angličtině, už jsme říkali. To chod úplně na koniec. Tady už mám jenom a doplnil, no. Dobre. Já jsem na všechno priebežně odpovedal, skôr o to, že či se dá tvořit i offline, odtiaľ můžeš. Myslíš offline jakože v tom Scratchi? No, to je ta otázka. Tady totiž nevidím. Jo, tady offline, musí být připojen na internetu, díky. To se myslím nedá tvořit offline, teda jestli se nepletu, takže si myslím, že musíš k tomu mít internet. Dobre, tak tuto já doplním. Můžeš tvořit, když máš internet, najdeš si webovou stránku prostredia Scratch, například v Google, a tam dáš, ak to máš v češtině, tam je tam tvořit. Mm-hmm, jo, tvořit. A já to můžu přepsat. Můžeš to v podstatě ukázat? Já toto, prosím vás, už teda zavřu a dám tu stránku znova. Když klikneš na to, na tu ikonu. Jo, na tu ikonku, tak bys to měl spustit. Jo? Ano, myslím, že to funguje. Tak, počkat, teď mě tady zavazí ty otázky. Opustit stránku, tak. Mm-hmm. Tak, prosím vás, tady dáte tvořit. A co teď? A môžete programovať. Nemusíte si nič inštalovať. Stačí to pustiť cez internet, podobne ako Sliterio, Agario, Freeview a podobne. Keď si to chcete uložiť, môžeš nám ukázať slovíčko súbor. Tak, súbor a tady to už sme si říkali.
dáte ulož do svého počítače. Ale pozor, neuloží se vám to jako přípona, kterou pravděpodobně znáte, bude to přípona SB3. To znamená, že vy potom, když budete přihlášení, tak tu hru aj můžete pojmenovat, takže podle toho poznáte. Ale když nejste přihlášení, tak to má omezené funkce a dáte uložit do počítače a pokud to zase chcete, já to klidně můžu uložit. A jo, vlastně vy to stejně neuvidíte, protože vám to nezdílím. No, takže já doplním. Daj mi, ťukni mi ten soubor. Soubor. Jo. Záleží, ako máte nastavený prehliadač. Vo Windowse býva väčšinou to, že si to viete aj pomenovať a uložiť do počítača. V škole sa mi stáva, že to uloží automaticky do stáhnutých souborů, ak to dobre hovorím, s názvom iba že Scratch alebo program Scratch. Uh-huh. Viete si to tam pomenovať, ale keď to máte uložené, tak si to odtiaľ neviete, alebo dobre, môj projekt, super, ale neviete si to otvoriť v počítači. Aby ste si to vedeli otvoriť, musíte byť online v Scratchi a stlačiť, jak máte soubor, načti z tvého počítača. Dívejte se, když to dám teďka načti, tak nevím, jestli uvidíte, že se mi otevřel počítač. Tak byste, si teďka, prosím vás, když byste dali načti, tak si vyberete ten soubor, kam jste si ho uložili. Vy musíte vědět, kam jste ten svůj soubor uložili, abyste ho mohli načíst počítače. Pokud na ten soubor kliknete, tak se vám otevře ta pracovní plocha, na které jste pracovali a co jste si ukládali. Potom, takže nemusíte být přihlášený, ale keď si vytvoríte vlastní account, tak si všetko viete ukladať priamo na ten account, na ten účet. Ja to môžu asi ukázať, ja sa pojám na svoje heslo, ja im ukážu, jak to vypadá, když sa přihlásím. Tak, takže prosím vás, ja už tam účet mám, takže vám môžu ukázať, jak to funguje. Tak, už to mám dokonce vložené. Dáte přihlášení a koukněte. Ja sa teďka přihlásím do svého Scratche. A tady jednak mám moje věci. Vy, když na to kliknete, tak se vám zobrazí všecko to, co jste si kdykoliv tvořili. Možná. Tak, takže tady mám prostě všechny svoje věci. A můžete vždycky pohlednout do nich a zase z nich tvořit. Oni se vám otevřou v tom původním stavu. Ale pozor, nesmíte zapomínat na uložení. Pokud něco neuložíte, je možný, ono se to průběžně ukládá, ale je možný, že někdy se třeba ten Scratch zasekne a neuloží se vám nic, takže vám doporučuji průběžně něco ukládat. Tohle je třeba ten můj poslední projekt, jak když na něho kliknu, tam teda nic nebude, tam bude jenom ta kočička, ale takhle se vám to načte, vy to spustíte, nic tam není, dáte pohlední dovnitř a tady, hele, máte i možnost přejmenovat, takže to třeba přejmenujete Moje hra. Tak, takže pod tímhle souborem se vám to potom bude ukládat. Takže vy, když dáte ulož do počítače, tak se vám to zobrazí jako Moje hra.sb3. No, a zároveň tu máte svůj profil, kde si můžete takového avatara nastavit. Nastavit účet. A tady potom je ikonka pro uložení. Takže když dáte uložit, tak se vám to stáhne a zase můžete pohlednout dovnitř a otevřít to znovu. Tak, to je asi vše, co bych k tomu dodala. Dobre, teraz ďalšie otázky z toho Q&A. Je tam poznámka, že či vieme poslať obrázky vopred, aby tí z vás, ktorí programujú spolu s pani učiteľkou, tie obrázky mali. Tie obrázky si viete, myslím, že som to ukázal, stiahnuť z tej stránky Code Jungle, tam bude na to ten odkaz, teraz je to prázdne. Takže s tým, že to teraz testujeme, je to prvý webinár, takže zistujeme, že čo a ako to vylepšiť. Tak na budúce teda skúsime dať obrázky vopred, takže určite dá sa to, takže nad tým, s tým sa pohrám. A záznam na YouTube je, v podstate teraz vysielame aj naživo na YouTube. Ešte sa musím spýtať organizátora, že ako a kde to nájdete, potom dáme vedieť. Tu je otázka, že či môžete odísť. My už v Scratchi by sme nemali nič teraz programovať. Takže pokiaľ vás nezaujímajú otázky, tak kľudne môžete odísť. Takže, a ak máte vy, ktorí chcete ešte sa niečo spýtať, tak kľudne mi to napíšte aj do chatu a môžeme zodpovedať nejaké otázky. A vy samozrejme, pokud vás to třeba nebude úplne baviť, tak môžete odejít kdykoliv. My vás tady nedržíme, že jo, Luboši?
Jasné. Takže Otis nám píše opäť do Q&A. Píš nám do chatu a tak zdravím. Ahoj. Tak to je Daniel, krstné meno. Tak Daniel, ahoj. Jo, Daniel se s námi loučí. Aha, už to chápu. Jak to mám udělat s tou vlajkou? Co přesně s vlajkou? Tady nějaká otázka. Prosím vás, pište tady tyhle otázky, pokud něco máte. Tak zkuste to psat do toho Q&A. Question and answer, aby jsme to prosím vás viděli, protože v tom chatu tam občas budou nějaké věci, které s tím úplně nesouvisí, takže se v tom budeme ztrácet. Ale tak v pohodě, já to priebežně pozerám. Teraz pozerám, že pribúda otázka, či budú aj zložitejší hry. Vieš čo, možno, že ja teraz prepnem screen na ten kód Jungle, alebo vieš to ty vyhľadať kód jungle.cz? Ďakujem, ja to nemám. Jungle.cz, to neviem, jestli s vama budú zdieľať, že ja som dala zdieľať Scratch. Aha, to je nejaká divná. Neumiem, neviem, čo to je. SK to je, nebo co to je? Daj bez CZ, daj baže kód Jungle. Tak nič, aby to bolo rýchlejšie, skúsim to teda ja. Tak, no, tam je ten... Aj, ono, že? Tohle. Áno. Tak. Toto je SK, ale... Vy to vidíte. Áno, vidíme to. Kursy, ktoré ťa prevedú. Dobre, toto je síce SK, máme aj už CZ. Tak ja tam skúsim, no to je jedno. No. Keď budete googliť code jungle a dáte CZ, tak určite by vám to malo nájsť. No a tu si viete pozrieť, vlastne tu vás aj prihlasovali do tohoto webinára. Vy, ktorí ste na Zoome, pretože my sme aj naživo na YouTube. Dole máte dátumy, teraz na to tu tak behá, že kedy, aký bude. Ešte ja to skontrolujem, či je to aktuálne aj pre Česko. Ale tu si môžete pozrieť, že aké veci budeme robiť. Takže budú aj zložitejšie. Sú tam nejaké bludiská, je tam nejaký Flappy Bird, nejaký Crossroad, keď poznáte, to je tiež taká známa hra. A skúsi ešte nižšie. Pozrieme si tie zložitejšie, na peťku napríklad. A tu je nejaká tanková bitka. Takže máme tam aj nejaké tanky a prípadne nejakú strieľačku s netopiermi. Uvidíme, ako sa ďaleko dostaneme v rámci webinára. Takže určite budú aj zložitejšie. Ide o to, aby aj začiatočníci, ktorí teraz prvýkrát v živote majú otvorený Scratch, aby sa nestratili, že joj, to je moc ťažké pre mňa. Takže pôjdeme tak rýchlejšie, pretože máte dostupné aj videá na Learn to Code, to je sa ešte spýtam organizátora, a tam si budete tiež môcť pozrieť nejaké naučné videá, že ako sa čo robí, a na webináre si ukážeme také pikošky. Dneska už se nic programa nebude. Tam byla otázka poslední. Programovat se dneska už nic nebude. Tam je, že kde na YouTube to bude? Learn to code. Skús pohľadať potom YouTube-ový kanál. Logo vidíš aj vľavo hore na obrazovke. Learn 2 code. Neviem, či tam už je, ale či už je tam aj toto video, ale budú tam na Learn to code. Prípadne sa poviem organizátorovi, nech vám pošle mailom odkazy, že kde to je. Mali by, vy, ktorí ste prihlásení, na vás by sme e-maily mali mať. Tak, pokud máte ešte nejakú otázku, tak to prosím teďka dejte do question and answer, my vám rádi odpovíme. Bola tam otázka niečo s minihrami. V Code Jungle, keď vidíte na obrazovke, level 1, úvodné programy, to je to, čo si ukazujeme teraz. Nájdi strašidla a jurské fosílie, to sú už minihry. Ešte v jednotke. Tak, ve dvojce tam už sú potom i složitejšie hry. Potom je tá otázka, či budeme ešte dnes niečo programovať. Nie, dnes už programovať nebudeme. Teraz kľudne dávajte tie otázky aj do chatu. Ako vám je rýchlejšie. Ak nejaké otázky ešte sú.
Já myslím, že už asi někdo žádné otázky nemá. Děkuji za super webinář. To jsme rádi, že se vám to líbí. Tak, tak. Akorát jsme tam měli pár technických potíží, to snad bude příště lepší. Vůbec nechápu, proč se mi to sekalo, ale teď už to běží všecko, jak má. Ja by som sa prípadne spýtal vás dneska, aké hry teraz hrávate? Čo teraz tak fičí? Minecraft. Môžete mi do chatu napísať. Všichni hrajú Minecraft. No, Minecraft je stále populárny. Ja som mal včera pustený Minecraft. Napríklad. Vidíš, už tam píšu Minecraft a Fortnite, to je ešte druhá vec. Mhm. Ja teraz v posledných dňoch rozmýšľam, že by som si spustil Fortnite a znova tomu dal šancu. Roblox som napríklad ja ešte nehral, iba ja som pozeral. Ne. No, môžeš? Ja taky ne. Ani jednu hru z toho, co studenti nebo deti hrají. A Roblox som sa iba pozeral, ak to decka drtia. To je velice populárna hra. Mad City nepoznám. Já jsem naposledy asi hrála The Sims, ale to už asi snad nebudete. Já ho znají, tak dobrý. Zahrajte Roblox. No, my sa tu budeme hlavne učiť, ale ak budeš dávať dostatočne pozor a pôjde ti ten Scratch a budeš makať ako programátor a neskôr aj v takých tých dospelejších jazykoch, tak ja myslím, tak že v budúcnosti si budeš môcť naprogramovať aj svoje vlastné medcity. Prosím? Že v budúcnosti, ak bude sa snažiť, si bude môcť naprogramovať aj svoj vlastný medcity. Česne tak. Dobre, skúste ešte sa spýtať kľudne nejaké otázky. Na to sme tu teraz. Už programovať nebudeme. Už môžete chillovať. Dobre. Nikola, mohla by si povedať, keď budeš mať ďalší webinár? No, ďalší webinár sa ešte jedná s pořadateli, pretože v pátky sú státní svátky. Takže se to pravděpodobně přesune na čtvrtek, ale to vám asi ještě přijde nějaké info. Tak bychom se mohli děcka spýtať. Vadilo by vám, keby to bylo tento piatok? Je tam štátný sviatok u vás? Můžete mi napísat do četu. Jo, tady právě píše pan Marian, že bychom to, pokud jim to nevadí, mohli nechat na pátek. A pokud jim to vadí, tak bychom to přesunuli na čtvrtek. No zatiaľ sú odpovede, že asi nie, tak uvidíme. No pri najhoršom je tak, či tak záznam, že otázka, co? V piatok webinár, pokračovanie. Máte štátny sviatok a či by vám nevadilo, keby to ten piatok bolo? V piatok je v pohode. Já si myslím, že teďka nikdo nikam chodit nebude, akorát mě tady ten chat zase nejede, no já radši budu jenom poslouchat. Já jsem... Potom tam byla otázka, či budeme hrát Roblox. No, teoreticky počas Q&A by jsme si mohli někdy něco zahrať, keď skončíme. Já to asi neumím, takže... Mohli by sme hrať nejakú hru spolu. Ja som napríklad na... Piškorky. Ja napríklad na detskom tábore, keď sme skončili, tak sme za odmenu hrávali nejaké IO hry. Myslím, že Krunker IO. To neznám vôbec. V Robloxu? To by som musel mať nainštalovaný Roblox. Ale tak nič nesľubujem. Není všem dům konec a třeba... Když budeme šikovně a nebudou žádné otázky, tak může přijít i na Roblox, když nám to teda někdo vysvětlí.
Takže s tím pátkem jste všichni OK, tak by to asi mohlo zůstat klidně na tom pátku, no. A teraz máme online už iba 17 ľudí, ale s tým, že decka, vy ste teraz doma, tak myslím, že by ste mohli byť v pohode. No, však ešte uvidíme, dáme vám vedieť. Hej. Tak ja myslím, že to asi môžeme dneska uzavřít a příště, když tak, když budeme někdo otázky, tak to můžeme dořešit třeba příště na začátku. Tak tiež ďakujeme za vašu pozornosť. Ja som napríklad veľmi rád, že sa vám páčilo, mne tiež. Tak uvidíme sa z mojej strany pri ďalšom webinári. Ja sa s vami odlúčim. Zatiaľ ahoj. Ja také, ahoj, mějte sa. Dobre, ja ešte musím prísť na to, že ako to ukončiť. A prosím ťa, pôjdem ešte na Zoom spolu, jo? Áno. Takže ja to tady to nejak ukončím, taky neviem, stop sharing, ale neviem, jak to úplne odejít s tadyma. Ja to myslím, keď to ukončím, tak to ukončím pre všetkých. Takže vždycky čau, čau.